Táhni odkud si na tou kamerou a mluvíš, počkej chvilku, nech. Můžem? Ok. Ať táhne odkud přijel a nikdy se Ty se směješ, a otoč se. Je to komický, to nejde, čum to. Je to komický, moc. Čum. To vypadá strašně dobře, ty. Zmiz, než se ti něco stane. Ještě ne, přestaň se smát, Robin. Nejde se kouká nás. Kde je můj bratr? Potřebuju s ním mluvit. Robin, táhni, odkud jsi přijel. Vincent, Tommy tě nechce vidět. Formik, to znamená nejdlo, ale já s ním potřebuju mluvit. Tommy, to znamená dadák. Takhle vytáhne pikavku. Nejdlo. A co ten Robin? Mejdlo. Přijde za chvilku, prej. Za jakou chvilku, ty vole? Co nejdřív, prej. Prdel, no. Ale mě nevybíjí moc baterku, jo? Jo, to ne to. Já jsem gay, jsem teplej. Já jsem gay, jsem teplej. Buď taky gay. Dnes už jsem si jistý, že naše planeta je na oběžné dráze. Teplej květ, teplej je i vesmír. Prostě, když se na tebe reagačí na čumě takhle, je to tlaví.